Takže Hoši od Bobří řeky, stěžejní a zásadní dílo Jaroslava Fogára, který určitě každý zná. My se podíváme na děj. Jirka s Vlíkem jsou Hoši, kteří bydlí spolu v baráku a chodí spolu také do školy. A často spolu bloudí ulicemi a hledají nějaké dobrodružství, o kterém se dočítají v knížkách, ale stále se jim nedaří. Jednoho dne jsou přepadeni novostraníky, oni bydlí na staré čtvrti a novočtvrtníci bydlí na nové čtvrti a často spolu vedou takové boje. No a jsou přepadeni a je jim odebrán fotbalový míč, který si Hoši sebou nesou. No a Jiřík se dá do poměrně velkého boje a nakonec dá se říct, že vítězí a míč vyhrává zpátky. Později, když už tam odsaď odcházejí, tak následně druhého dne jsou osloveni jakýmsi mladíkem, který pochválí Jiříkův boj a vyzve je, že by bylo dobré, aby dělali také něco jiného a nejse jen toulali po městě a hledali taková nereálná dobrodružství. Když se potom sejdou znova, tak on se jim představí jako rekitant, řekne jim, že to je student medicíny a zasvětí Hochy do všech možných tajů, lasování, střílení z luku, soutěží, atletických disciplín a tak dále. A začne s nimi chodit na vycházky vždy v sobotu odpoledne, ale zatím říká, že neděle ta je jenom jeho. No, Hochům se nakonec podaří ho přemluvit, aby vyrazili i v neděli. On je ovšem vyzve, aby tedy přivedli sebou své kamarády a ne, aby přišli jenom sami dva, ale aby každý nějakého kamaráda přivedl. Nakonec se tedy v neděli schází a je jich asi 12. Každý přivedl někoho, někteří ty přivedení kamarádi se mezi sebou ani neznají, ale v podstatě v tomto složení vyrážejí na nedělní výpravu. No takže Hoši se sešli a vyrazili tedy na výlet, na první společný výlet. Během tohoto výletu byli dva kamarádi pojmenování přezdívkami, a to sice Drobeček pro svou malou drobnou postavu a Stopař, který velice miloval indiánské příběhy a vystupoval také kolonii myší. Během toho dne jim Rikitan chystal různé soutěže, různé takové hříčky, jako například takový překážkový běh na čas, kdy úplně první se umístil Mirek, kterému potom to vlastně jméno zůstalo, on žádnou přezdívku neměl. Byl to takový běh z několika úkoly, částečně se přeskakovalo, částečně běželo pospátku, sbírali se kameny do torny během toho závodu. No a dalším závodem potom byl takový pozorovací závod, kdy vlastně chlapci vyráželi po jednom na trať a na té trati byli určité zvláštnosti, které tam nepatří, například zapíchnutý nůž vedle cesty, borová šiška na jiném stromě, přichycená tkanička ovázaná kolem stromu, svázané stébla právě a podobně. A Hoši si měli zapsat do deníčku nebo do sešítku, kolik vlastně těch změn našli. Takže ti chlapci byli absolutně unešení tím, co vlastně zažívali, co nezažili za celý svůj život, to, co dnes za to dopoledne a odpoledne. Takže Hoši potom našli místo, jakousi rokli, kam se stoupili pomocí lana a v té rokli objevili kostru mrtvé lišky a mysleli, že tu rokli nazvou rokle hrobového ticha. Ale po nějaké době se dohodli a sepsali tam jakousi smlouvu, že jich 12 v čele s Rikitanem se nikdy nerozejdou, nikdy jeden druhého nezradí, budou si vždy věrnými kamarády. Všichni se do té smlouvy podepsali a zakopali tam pod takovým stromem, kde se rozhodli, že každou návštěvu tohoto místa, protože ty návštěvy neměly být časté a měly být jenom na výroční události nebo na události nějaké zvláštní, tak do toho stromu udělali drážku. A pod ním právě zakopali tu smlouvu a díky tomu tu rokli nakonec přejmenovali na rokli úmluvy. Oni potom hráli ještě několik her a když se vraceli zpátky domů, tak vlastně zjistili, že lepší den ještě nezažili. Rikitan se s nimi potom domluvil, aby se sešli v Červeném dolíku,
což bylo takové místo, kde se předtím scházel s Jirkou a Vilíkem a bylo to na hradbách, kam když večer zapadalo slunce, tak všechno ozařovalo krásně červeně. A v tom dolíku, že se domluví, jak se bude jejich sdružení jmenovat a domluví další nějakou vycházku. Vznikly tady už další přezdívky. Jednu přezdívku si jeden hoch přinesl už zvenku a byla to přezdívka Větrník. Další přezdívka pro velkého silného kluka byla Grizzly. Pak tam byla přezdívka Tichošlápek, to bylo pro takového chlapce, kterého vlastně nikdo pořádně nevěděl, co si od něj může slibovat, protože on byl takový tichý, bledý a kamarádi, kteří ho přivedli, tak říkali, že on musí každý den svému otci do Nové čtvrti oběd a vždy, že ho tam novočtvrtníci zbíjí, takže hoši se dohodli, že s ním každý den někdo půjde, aby se vyvaroval tady těchto nepříjemností. Další přezdívka byla kytičkář, to bylo pro hocha, který sám o sobě tvrdil, anebo byla to určitě pravda, že si doma dělá herbář a celou výpravu sbírá nějaké květiny, které si do herbáře potom také přidá. Takže tady ty přezdívky už se začaly také uplatňovat. A další přezdívka byla Šťoura. To byl takový kluk, který nenechal nic v klidu a do všeho takzvaně šťoural. Červený dolík, místo kultovní pro našeho chvilboudří řeky. Tady se sešli, tady si vyslechli poprvé píseň úplňku, kterou jim zahrál Riky tam. A tady si hlavně vyslechli příběh Roje, chlapce, který žil na divokém západě se svým otcem Farelem. On již neměl matku, ale sám se tak zdokonalil ve všem přírodním konání. Část pochytil od indiánů, část od svého otce, část se naučil sám. On uměl stopovat zvěř, uměl být trpělivý, uměl číhat, uměl zotovovat pasti. Sám se o sebe dokázal postarat. A jednoho dne ve svém starém srubu v podkroví nalezl 13 zatlučených rybíků ve trámech. A on se rozhodl, že všech 13 těch rybíků musí postupně naplnit bobřími kůžemi. Lov na bobry není jednoduchý, je to poměrně složitá záležitost, ale Rojovi se to nakonec všechno podařilo. Potom na zimu z kopců se stoupil indián svištící šíp. Byl to už starý indián, který v podstatě scházel do údolí zemřít, ale zastavil se u Farela a přežil u něj zimu ve srubu. A tam podrobil Roje také indiánské zkoušce z dospělosti. Bohužel jednoho dne Roj odešel do divočiny zkontrolovat pasti a už se nevrátil. Farel na něj čekal, potom ho i s indiány hledali. Našli nějakou dětskou kostru, ale nevěděli, jestli je to Roj. Nakonec Farel zapálil svůj srub, odešel do vrcholů hor a tam zemřel. Takže tohleto si hoši vyslechli a Jiříka potom napadlo, že by se mohli jmenovat hoši od Bobří řeky, protože ten Roj bydlel u Bobří řeky. Bylo to všechno schváleno a hoši tedy se rozhodli, že si se ženou také stejnokové, o kterých mluvili už předtím. Vydělali si na ně nějaké peníze, brigádně, něco měli doma šetříno a koupili si stejnokroje. Stejné košile, stejné kratě, asi čepice. A v nich poprvé, kam šli, tak šli do své takové částečně klubovny, která byla v zahradě starého pivovaru. Byl to jakýsi altán, který oni si opravili částečně, protože ten pivovar se měl opravovat až za rok. A oni tedy zde získali azyl. Tohle místo našel tuším kytičkář. A tady právě hoši se poprvé oblékli do těch svých stejnokrojů a odsaď potom odcházeli městem a lidé vycházeli z baráku a ty, kteří šli kolem, tak je tak jakoby sledovali. A to hochy poměrně hodně těšilo. Takže po nějaké době se hoši sešli v Rokli úmluvy po druhé a tentokrát se rozhodlo, že tady budou i spát. Ještě jedna důležitá věc se v té Rokli stala. Rikitan všem rozdal odznaky s malým
takovým bobrem a řekl jim, že musel chvíli počkat, než zjistí, jestli chlapci jsou opravdu zapálení do jejich sdružení, aby se v nich nesklamal a aby potom nezneuctili vlastně ten jejich odznak. A také zde vyhlásil lov 13 bobříků, tak jak to dělal kdysi Roy. První bobřík byl bobřík mrštnosti a podle tabulky, kterou Rikitan sestavil, podle věku chlapců, tam bylo potřeba dosáhnout určitých výsledků ve skoku do výšky, do dálky, v běhu, v hodu. A když těchto výsledků všech ti chlapci dosáhli, tak dostali prvního bobříka, což byl odznak, který se našíval na rukáv. Bylo to vlastně takové kolečko. Druhýho bobříka vyhlásili ještě ten týden a byl to bobřík míření. A jednalo se o to trefit šiškou, kamenem, kouskem klacku, čímkoliv, kruh vyznačený na zemi v určité vzdálenosti od dotyčného. Hoši se tedy velice nadšeně pustili do tohoto lovu obou těch bobříků. První samozřejmě byl dlouhodobější, tam bylo potřeba, aby se hoši zdokonalili v těch různých atletických disciplínách. Dokonce i učitelé ve škole později byli nadšení v tělocviku, že chlapci se den ode dne zlepšují a nedokázali pochopit, čím to je, že mají o atletiku od určité doby takový zájem. Tu samozřejmě tohoto bobříka mršnosti Mirek ulovil jako úplně první. A Rikitan ještě řekl, že kdo uloví všech 13 bobříků nejdříve, tak se bude moci od té chvíle nazývat nebo nosit přes dívku Roy, podle toho hocha, o kterém byl ten příběh, který nám Rikitan vyprávěl předtím v červeném dolíku. Hoši se teď velice změnili. Jejich studijní výkony šly nahoru, jejich sportovní výkony šly nahoru, chování se velice zlepšilo jak ve škole, tak i v rodině a rodiče si toho dokonce začali i všímat. Začali si toho všímat i spolužáci a bohužel z hochů vymámili, o co se vlastně jedná, kam stále chodí a co to stále dělají, o čem to rokují. No a dozvěděli se o jejich sdružení hochů od Bobří řeky. Jak už to tak bývá, tak se jim začali posmívat, začali na ně dělat různé narážky, pošklepky a to se potom projevilo jak v této, tak hlavně v druhé knize Strach nad Bobří řekou, kde proti sdružení byl vyloženě zahájen takový jakýsi hon. No, hoši se stále scházeli v Bobří hrázi, Rikitan jim tady chystal různé hry, různé soutěže, pouze jediné, co nesměli, tak zpívat, aby se neprozradili. No a jedna ta soutěž byla velice zajímavá, Rikitan řekl, že umí kouzlit, že má zrcátko, které mu vždy prozradí, kdo má konkrétní věc u sebe, kterou schoval. Dal jim tedy své klíče a jeden z hochů vždy ty klíče u sebe schoval, aniž by to Rikitan věděl. A on obcházel se zrcátkem a nechal každého hocha na to zrcátko sáhnout. A v okamžiku, kdy se dostal k hochovi, který ty klíče měl, tak Rikitan řekl, že právě našel člověka, který má klíče schované. Hoši stále nedokázali pochopit, jak je to možné, o co se jedná, ale Rikitan jim nakonec vysvětlil, že je domluven s větrníkem, který ví, kdo ty klíče má a vždy, když se Rikitan přiblíží k tomu danému člověku, tak on kývne. Takže to byla taková hříčka, která hochy nejdříve udržovala ve velkém napětí a nakonec propukli velkému smíchu, jak se nechali napálit. Bobří hrázi se hoši stále scházeli a hráli zde různé hříčky, hry a podobně, například rozstříhané papírky kartonového typu na trojúhelníčky, čtverečky, obdélníčky, které se řazovaly podle tvarů se zavázanýma očima. Potom takzvanou kouzelnou píšťalku, to byla zase další hříčka, kterou Rikitan vymyslel tentokrát na drobečka, když mu v nestřeženém okamžiku přivázal na kabát vzadu píšťalku a on potom měl uhodnout, kdo z hochů, kteří seděli okolo něj na zemi, na píšťalku zapískal. A jak se otáčel, tak každou chvíli zapískal někdo jiný a drobeček z toho byl poměrně dost prostě rozpačitý. Rikitan jim potom řekl, že sice v rokli úmluvy krásně přespali, ale pro případ nějaké nepřízně počasí, že by bylo dobré, kdyby si opatřili stany. No a stany si také nakonec opatřili, oni si na ně našetřili, různýma pracema, zaléváním květin, pomáháním v domácnosti u sousedů, prodáváním na tržnicích, odevzdáváním sběru a nakonec si zakoupili 7 stanů. 6 pro 12 hochů a 7. stan si zakoupil Rikitan sám pro sebe. Ten si samozřejmě zaplatil sám. Potom Rikitan vyprávil hochům o jakémsi
chlapci, kterého často sledoval a který mu připadal, že by mohl přijít k ním do sdružení. Byl uctivý, slušný, velice družný s kamarády, ale jednoho dne Ricky tam zažil velké zklamání, když viděl, jak tenhle ten hoch bije mladšího hocha na ulici a prostě nevybíravě mu nadává. A toho poměrně hodně zklamalo. A proto řekl hochům, aby nikdy nebyli takoví a aby vždycky věděli, že někdo je může pozorovat i při nějakém špatném činu, jako Ricky tam viděl tady toho kluka. Následně vyhlásil dalšího bobříka. Tentokrát to byl bobřík černý a byl to bobřík první pomoci. Hoši se měli naučit základy první pomoci, měli si zapamatovat telefonní čísla policie, hasičů a záchranné stanice. No a někdo si na to pořídil notýsek, zapsal si do toho všechny potřebné věci a Grizzly si dokonce pořídil malou lékárničku, kterou začal používat ve škole, když se nějaký jeho spolužák zranil, tak mu to ošetřil. Chodil dokonce potom i do jiných tříd, když ho zavolali, protože v té době ještě nebyly lékárničky tak umístěné ve školách a v institucích, jako jsou teď. A jednoho dne se Grizzly mu dokonce dostalo poděkování před nastoupenou školu od ředitele, který pochválil jeho čin a řekl, že takovýto hoch je velice dobře připraven do života a na dráhu budoucího muže. Konečně nadešel den, kdy hoši na svých vozících, které si předtím vyrobili v bubří hrázi a na nich měli naložené věci, dopravovali tyto věci do sluneční zátoky. Sluneční zátoka bylo místo, kam Ricky tam řekl, že půjdou několik dní neschůdným terénem a skutečně se tak stalo. Asi třikrát tábořili, než se do té sluneční zátoky dostali. Po cestě ještě Ricky tam vyzkoušel jejich solidaritu, když řekl, že má poslední lahev vody v okamžiku, kdy už všichni měli hodně velkou žízeň. A hoši se všichni té vody zřekli, takže jí dostal 9 šrámů. 9 šrámů byl pes, kterého sebou vzali a on s nimi vlastně cestoval do té sluneční zátoky, dostal vodu do misky a s chutí vychlemtal. Všichni se tedy, ačkoliv byli žízniví, té vody vzdali. A Ricky tam jim nakonec řekl, že kousek od nich je studánka, kterou kdysi objevil a že tedy se všichni mohou napít, ale že velice oceňuje právě tu jejich úžasnou solidaritu. Když dorazili do sluneční zátoky, tak to se skutečně jednalo o ze 3 stran ohraničenou travnatou plochu, lesem a ze 4. řekou. Hoši okamžitě vyzkoušeli řeku, probíhali tam všechno okolí a postupně za pomoci Rikitana a jeho rad si tam začali budovat tábor. Začali stavět podsady, začali v nich budovat stolečky, poličky, kavalce a začali zařizovat táborový život jako takový. Takže postupně začali stavět kamna, začali stavět kuchyň a tak dále. Na táboře byl také vyhlášen bobřík plavce, což samozřejmě díky řece bylo možno uskutečňovat velice záhy. Někteří hoši plavat neuměli, takže ti, kteří uměli, tak je to samozřejmě postupně učili. Jednoho dne Rikita rozhodl, že propátrají širší okolí. Šli se tedy podívat do lesa, který byl poměrně neprostupný, až se dostali do míst, kde se nacházelo jakési rašeliniště. A z toho rašeliniště koukala větev, která připomínala uschlou ruku neboštíka. Každopádně u tohoto rašeliniště Rikita zapíchl 12 klacků a když se vrátili zpátky, vyhlásil dalšího bobříka, tentokrát bobříka odvahy, hnědého bobříka, a to znamenalo v noci dojít k tomu rašeliništi a přinést tam odsaď 1 z 12 zapíchlých klacků. První se přihlásil Luděk a když se vrátil, byl celý rozechvělý a vyprávěl hochům, jak ho celou cestu pronásledoval jakýsi divný zvuk, ale až při cestě zpátky poznal, že se vlastně nejedná o žádného zločince, který přestává šelestit, když se Luděk zastaví a začíná více, když se rozejde, ale že se jedná pouze o krabičku z hřebíky, kterou měl Luděk v kapse a v noci ho to takto postrašilo. Další hoši potom samozřejmě plnili tohoto bobříka také, až po tuším Tichošlápka, který při plnění bobříka uváznul v rašelině, která mezi tím stihla stoupnout dál, než byli připraveni na to, a žádný klacek nepřines. Ricky tam přesto samozřejmě bobříka udělil, protože tam šlo hlavně o to mít odvahu na tu cestu vyrazit a k té
rašelně se dostat. Po této zkušenosti Riki tam už potom cesty do těchto míst úplně zakázal. Jako další se ovšem začal lovit bubřík mlčení. Roy dokázal mlčet 3 dny a 3 noci. To Riki tam po chlapcích nechtěl, protože samozřejmě by si zkazili 3 dny tábora. Ale jeden den mlčet 24 hodin byl cíl a po jeho splnění se dosáhl bobřík mlčení. Protože hoši byli na táboře přes 50 dní, tak jeden den mohli samozřejmě obětovat a mlčet. Začali to plnit 3 hoši, Luděk, Vilík a Jirka, a ostatní samozřejmě je ne, že přímo ponoukali, ale měli tam běžný táborový život a ten samozřejmě obnášel spolu i mluvit, a tudíž ten bobřík nebyl vůbec jednoduchý, jak by si někdo představoval, že prostě budu mlčet. Ale těch podnětů, které přicházely zvně, chlapcům bylo velice mnoho a stálo to obrovské odříkání tohoto bobříka ulovit. Hoši samozřejmě lovili další bobříky, které Riki ten vyhlašoval, a jedním z těch bobříků byl také bobřík osamělosti. Ten bobřík předpokládal, že chlapec odejde na celý den z tábora a nebude nikým viděn. To nebyl tak těžký bobřík, například jako bobřík mlčení, který se stále někomu nedařil, ale přesto ten jeden den o samotě v těch chlapcích úplně nevyvolával ideální nálady. Jedné noci k večeru přišli Pirát s Grizzlym a přinesli si nějakou tajnou přísadu do medicínských váčků, což byla v té době v táboře taková mánie, že si všichni chlapci vyráběli ty medicínské váčky, jako měli indiáni na krk, a do nich si dávali různé zajímavé věci. Čím do zajímavější, tím samozřejmě se stával jeho obsah váčku pro chlapce přitažlivějším. A právě jednoho večera si Grizzly s Pirátem přinesli něco velice zajímavého, co nechtěli ukázat, a schovali se s tím do stanu. Riki tam rozhodl, že, ale tajně, se s Vilíkem a s Jirkou do Pirátova stanu dostanou. A také se tam v noci dostali a našli tam svítící dřevo. Riki tam si uvědomil, že to svítící dřevo je vlastně z blízkosti toho močálu, do kterého měli hoši zapovězeno chodit. A ráno, že tedy proběhne jakýsi soud mezi hochy a Pirátem a Grizzlym. Ti hoši se ovšem velice káli, omluvili se Rikitanovi, že přišli omylem k močálu z druhé strany, a když už tam byli, že si tady to dřevo vzali a odešli tam odsaď, že samozřejmě vědí, že tam nesmí chodit, ale prostě bohužel se to takto stalo, Rikitan jim samozřejmě odpustil. Ale vyzval hochy, aby někdo vnikl k němu tajně v noci do stanu, jako udělal on tento čin Grizzlymu a Pirátovi. To se samozřejmě nikomu z chlapců nedařilo. Pokoušeli se vniknout k Rikitanovi, potom vnikali jeden k druhému, tam se to dařilo, protože hoši spali jako dřeva, kdežto Rikitan byl celou noc, dá se říct, na stráži, samozřejmě jako nejstarší, takže každý tento čin odhalil. Takže stále se lovil bobřík květin, což bylo rozpoznat 50 druhů květin. Samozřejmě kytička hochům velice pomáhal v učování jednotlivých těch rostlin. A stále se ještě pokoušeli hoši vniknout jeden druhému tajně do stanu, a všichni se samozřejmě pokoušeli vniknout do stanu Rikitanovi. Ani jednou se jim to ovšem nepodařilo, jak už jsem říkal. Až jednou v noci se cosi dělo v Rikitanově stanu a ráno odtamtud on vyšel, tvářil se nějak divně a ukázal nůž, jímž byl ke stolku přibodnut nápis, který psala takzvaně Zelená příšera. To byl podpis, který byl na tom papírku, a na tom papírku stálo, že si Zelená příšera vzala 16 zelených papírů, které měl Rikitan u sebe v deskách připraveny na různé soutěže. Začalo se tedy něco dít. Zelená příšera potom ještě několikrát poslala výhružný dopis. Jednou nalezli nakonec zeleně obarvené sirky, kterými si mysleli, že Zelená příšera opalovala ty jednotlivé nápisy. A protože ty zelené sirky si kdysi obarvil jeden hoch z tábora, tak samozřejmě na něj padlo podezření, že je zelenou příšerou. Byl tedy připoután ke stromu a byl mu udělen takovýto trest.
My se ovšem dozvídáme od vypravěče, že ten hoch zelenou příšerou nebyl, protože zelená příšera nakonec po nějaké době začala v táboře opět řádit. Bobřík zručnosti a bobřík síly, to byly další dvě zvířátka, které se snažili chlapci ulovit. Bobřík zručnosti spočíval v tom vyrobit něco zajímavého, co by mohlo teoreticky přispět i k chodu tábora. Jiřík s Vilíkem vyráběl luděk, bylo to například křeslo pro Hrykytana k slavnostním ohňům, byl to model celého tábora, včetně stožárů a stanů s plachtami. No a Grizzly nakonec vyrobil něco ne prvoplánově, ale protože při bobříku síly, který spočíval v tom vytáhnout se pětkrát jakoby na hrazdě, kterou nahrazovala větev stromu, až se rukama dotkne člověk prsou, a Grizzly mu připadalo, že ostatní hoši zesilují a on pouze tloustne, a proto si vyrobil takové jakési váhy ze stromu, napříč dal prostě to břevno takové a na dvou stranách zavěsil misky a vlastně sloužilo to jako váhy. A tím pádem Rikitan rozhodl, že také on ulovil 10. bobříka zručnosti. Ten 11. bobřík dal hochům trošku zabrat té síly, ale přesto po nějaké době trénování se téměř všem hochům podařilo tohoto bobříka ulovit. Luděk ten vyrobil totem a hoši se rozhodli, že totem po skončení tábora odvezou s sebou do staré čtvrti. Už to všechno vypadalo, že zelená příšera se utopila někde v bažině, anebo že tím, že vlastně tenkrát Mirka chytli a podle chlapců odhalili, takže už přestal se za zelenou příšeru vydávat. Ovšem chyba lávky. Na táboře byl vyhlášen další bobřík, a to sice bobřík hladu. To obnášelo 24 hodin nic nejíst. Hoši se tedy do toho vrhli, ale druhého dne, když měli na budíku, který visel na oznamovateli v prostředku tábora, zjistit, kolik je hodin, tak budík byl posunut a byl na něm vzkaz od zelené příšery, takže hoši nevěděli přesně, kolik je hodin a kdy mají s hladověním skončit. Naštěstí Rikitan ve svém stanu měl hodinky, takže to všechno dopadlo dobře. Luděk s Mirkem potom bohužel se dostali do hádky. Hoši si Mirka stále dobírali, protože ho původně považovali za zelenou příšeru, a teďka dokonce i Luděk na Mirka jakoby slovně zaútočil a ten už si to nenechal líbit a nakonec došlo i na nějaké políčky, které uštědřil Mirek Luďkovi. Pak se to samozřejmě velice styděl a večer u táborového ohně se sám za sebe Luďkovi omluvil a ten jeho omluvu přijal. Riky tam potom povstal a prvnímu Luďkovi udělil bílého bobříka, bobříka dobrých skutků, činů a tak dále, takového toho nejlepšího chlapeckého chování, a tím pádem Luděk získal všech 13 bobříků a mohl být nazýván rojem. Ovšem chlapci samozřejmě už po tu dobu, co mu říká Luděk, by si na to nezvykli, a krom toho ještě také Vilík a Jiřík dostali tohoto 13. bobříka, protože Rikitany celou dobu sledoval a usoudil, že oni si to také v rámci svého chování zaslouží. Takže 13 bobříků zároveň ulovili 3 hoši. Čímž pádem padalo to oslovení roji, které měl dostat hoch, který první uloví 13 bobříků. Podezření potom, že jsou zelenou příšerou, padlo na Kytičkáře a Šťouru, u nichž ve stanu byly nalezeny zelené papíry, ale nakonec hoši se z toho vymluvili a nikdo už nepochyboval o tom, že oni tou zelenou příšerou nejsou. Riky tam potom postupně vyzval vždy 4 hochy v noci, vyšli spolu na takovou pláň a tam je učil píseň úplňku. To byla ta zásadní píseň, kterou on jim hrál jednou za 30 dní a zpíval, a byla to píseň, kterou zpíval otec Farel svému synovi Rojovi, když ještě spolu žili v divočině ve Srubu. Hoši se tedy naučili tu píseň zpívat všichni, každý ten trošku jiný nápěv, a teprve když všichni, včetně kytary, tento nápěv zaspívali, tak píseň nabývala své moci a svého kouzla, což
právě do té doby chlapci nechápali, že když si náhodou pamatovali část textu nebo melodie, tak stále to tak nevyznělo, ale vyznělo to skutečně až teprve, když to zaznělo ze všech hrdel najednou, plus té kytary zvuk. Ricky tam potom sbíral provázky, různé ústřižky od všech hochů a svazoval je dohromady s tím, že se chystá na zelenou příšeru. Ale druhého dne rozhlásil po táboru, že se mu všechny provázky ztratily a že tedy vůbec neví, kde jsou. Ovšem toho večera najednou Grizzly přiběhl, nebo u vody začal křičet, že naproti, na druhé straně řeky, se objevuje jakési zelené tajemné světlo. Když se všichni seběhli, světlo už se neukázalo a hoši dokonce částečně přestali i Grizzly mu věřit, že to světlo viděl a tvrdili, že to byl jenom jakýsi jeho přelud, který ho tam potmě nějakým způsobem omámil. Následovalo několik dní dešťů a ty deště rozvodnily bobří řeku tím způsobem, že dokonce k přístavišti nebo k jejich vlastně koupání, jejich místu, kde se koupali, naplavila ta voda velké množství kmenů. A Rikyton rozhodl, že by si mohli postavit vor a na něm vyrážet na průzkumné plavby po řece. To také učinili. Ovšem ještě večer vor na vodu nespustili na Rikytonovu radu, protože by podle něho mohlo dojít k nějakému zranění. A dohodli se, že tedy ten vor spustí až ráno. Ovšem, když ráno přišli k voru, tak zjistili, že houžve, kterými byly klády svázány, jsou přesekány a vor je vlastně rozvalen. A byl tam opět dopis od zelené příšery. Hoši se ovšem nezalekli, vor tedy vybudovali znova a dali se na plavbu po řece. Rikita náhle ukázal na druhou stranu řeky, že tam je ostrůvek, aby se tam zajeli podívat. No, když tam přijeli, tak po nějaké chvíli pátrání na tom ostrůvku nalezli hoši jakési ne stavení, jakousi chýši a všude kolem zelené fleky a zeleně obarvené větve a podobně. A jestli kytičkář nebo kdo usoudil, že to je asi doupě zelené příšery, protože i rákosí a tráva v těch místech byly velice sešlapané. Takže usoudili, že na tom ostrůvku právě přebývá ta zelená příšera. Když se tam odsaď vraceli, tak stopař skočil z voru do řeky a rychle plaval do tábora napřed. Když se tam potom všichni sešli, tak stopař oznámil, že večer u táborového ohně ohlásí, kdo je vlastně zelená příšera. Hoši byli celý netrpěliví, stále se ho ptali a chtěli, aby jim to prozradil dřív, ale on nedal jinak, než až u táborového ohně. Tam se potom rozpovídal a vyprávěl o svých pátráních, o důkazech, které celou dobu sbíral, o takových drobnostech, které ho přivedly jednou na stopu zelené příšery v podobě Rikytana, jednou, ale zase ho to zmátlo a ta stopa směřovala spíše k Luďkovi. Potom samozřejmě, jak víme, tak několikrát zelená příšera záměrně zmátla stopy a to znamená, že to směřovalo k Mirkovi, směřovalo to ke Šťourovi a podobně, ale nakonec to všechno stopar zhodnotil a zelenou příšerou označil Rikytana. Ten se samozřejmě nakonec přiznal a řekl hochům, že skutečně zelenou příšeru dělal on a dělal ji nejen z nějaké hrátky anebo ze snahy, aby hoši dostali strach a podobně, ale dělal to z důvodu, aby se hoši naučili vnímat podrobnosti, maličkosti, aby byli všímaví a hlavně, aby tedy si všímali okolí a snažili se dávat dohromady souvislosti a vytvořili si tak jakýsi, jak by se to řeklo, no prostě rozum vzali do hrsti takzvaně. Jednoho dne do třídy vstoupil ředitel a představil jim nového žáka. Ten žák se jmenoval Cyrin a ředitel o něm řekl, že v minulém bydlišti byl skautem a protože je velice dobrý v tělocviku a má velice pěkné chování. Petr stále vedl takový nerovný boj s Rudou, oblíbencem třídy, až do okamžiku, kdy probíhalo hokejové utkání. Ona totiž už mezi tím přišla zima, všechno zamrzlo a to hokejové utkání dopadlo pro Rudův a Petrův tým špatně.
Ruda se na Petra velice rozhněval pro jeden nepovedený zákrok a dokonce mu vytěl dva políčky. To učitel velice káravě odsoudil a dokonce to odsoudili i někteří Petrovi spolužáci, kteří tvrdili, že on za tu prohru až tolik nemůže, aby se na ně Ruda takhle zlobil. Jednoho pošmurného dne vstoupil znova ředitel do školy, do třídy a řekl, že Věnceslav Lanc, ten hoch, kterého fackovali za housku, zemřel. On byl velice slabý, jak jsem říkal, neměli doma co jíst a prostě zemřel. Všichni hoši měli černé svědomí až na Petra a to se dokonce po čase od žáka Dejmla, což byl takový prostoduchý žák třídy, ředitel dozvěděl a velice prudce odsoudil veškeré jednání třídy a Petra vyzdvihl, že on jediný má čisté svědomí, on jediný se zachoval jako muž, když Věnceslava neudeřil. Ten Cyrin se Petrovi velice líbil a chtěl se s ním zkamarádit, ale on postupně začal přebírat moresy třídy, zkamarádil se se zabíječi a jednoho dne dokonce byl přistižen, jak rije tuškou do zdi na chodbě nějaké nápisy a učitel ho pokáral slovy, vy jste nemohl být skaut a jestli jste byl, tak velice špatný skaut. A to Cyrina samozřejmě zamrzelo hodně víc, než kdyby mu vynadal nějak jinak. On potom se opět uzavřel sám do sebe, přestal se kamarádit z hochy ze třídy a zase se stal tím takovým uzavřeným hochem, jako když do třídy původně přišel. No, nastalo loučení, nastal poslední večer v táboře, poslední táborový oheň. Při něm si hoši samozřejmě zaspívali píseň úplnku a druhého dne zbalili vše potřebné a vyrazili ze sluneční zátoky směrem domů. Doma ve staré čtvrti byli dost překvapeni, že přes prázdniny tam byla vybudována kolejová síť pro tramvaje, zemřel vetešník a různé změny tam ještě nastaly. Spolužáci se začali hochů vyptávat, kde vlastně byli a co dělali, že jsou tak vlastně zocelení a samý sval a oni jim částečně řekli, kde byli. Pouze jeden z žáků, Kováč, se hochům stále posmíval pro jejich sdružení hochů Dobrý řeky, ale s tím si to nakonec Jiřík vyřídil. Byly Vánoce, hoši si udělali na dílku a mezi tím ještě, protože samozřejmě nemohli v té své mlékárničce, jak přezdívali, tu svoji klubovnu zůstat přes zimu, tak se podařilo Rikitanovi sehnat pro ně novou klubovnu v domě u zvonu, kde si mohli i zatopit. Takže tam si udělali velice pěknou nadílku, dali si krásné dárky, no a už se těšili, až nastane další jaro a oni budou moci vyrážet na další výlety a samozřejmě příští rok na prázdniny, že vyrazí opět do sluneční zátoky. O tomto druhém roce činnosti hochů Bobří řeky se zmiňuje knížka Strach nad Bobří řekou. Já jenom k tomu ještě řeknu, že všechny ty události, nebo 95% těch událostí, které se v těchto knihách foglarových dějí, jsou skutečné, skutečně toho hoši od Bobří řeky anebo jeho skautská dvojka prožívali, a on to potom pouze sepsal a dal tomu ten řád toho románu.